Zdravím vás všechny a přeji vám krásné nedělní ráno. Vítejte v církvi AC Hosana. A chtěla bych vás pozvat teď do chval, do Božího slova. Pojďme všichni prostě být teď blízko Bohu a užít si s ním tu blízkost. Buďte požehnaní. Všech nejvíc, můj milovaný je tak nádherný. Ze všech nejvíc, ze všech nejvíc, můj milovaný je tak nádherný. Ze všech nejvíc, ze všech nejvíc, můj Yeshua.
tvá a sláva věčná. Amen. Tvé je království tvé a moc je tvá a sláva věčná. Amen. Tvé je království tvé a moc je tvá a sláva věčná. Amen. Tvé je království tvé a moc je tvá a sláva věčná.
Darkness, my God, that is who you are. You are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. You are here working in this place.
worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. There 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 is who you are. Děkuji ti, Pane Ježíš, že jsi nepřestal dělat zázraky, že je děláš stále. Jsi Bůh, který dělá zázraky, který dělá cestu, který je světlo v temnotě. Takový jsi, takový jsi. Svítíš nám na tu cestu a ta cesta je připravená pro nás, právě pro nás, pro každýho z nás. Je přesně ušitá na každýho z nás a je plná zázraků, Pane. Kéž tak vstoupíme aktivně do toho Božího díla. Kéž jdeme s tou Boží mocí vybaveni a vyzbrojeni a potkáváme ty zázraky na našich cestách, Pane. Kéž nasloucháme Tobě, Duchu Svatý, jak nás vedeš, kudy nás vedeš. Aby jsme ty zázraky neminuli. Veď nás, Duchu Svatý, dovolujeme ti to. Veď nás dál, Pane. Veď nás. Amen.
Dobré ráno, díky, že se díváte. Věřím, že jste si blok chval s Álou a Manuelem užili, tak jako já. A teďka se podíváme na poselství, které nás čeká. Jsem moc rád, že jste si nepustili nic jiného než zrovna nás, jako je třeba Netflix, který teďka frčí. Ale když už jsme u toho Netflixu, je to asi včera, co jsme si s manželkou tam pustili, takový dokumentární film, který se jmenuje Miminka. A v tom dokumentu ti filmaři zkoumají od počátku, od narození, několik miminek různě na světě, jak se vyvíjí. A když si pustíte už jenom trailer, a nebo první díl, tak to na vás dýchne takovým dojmem, wow, tak to je něco. Jak to, že už to malé miminko, jen co vyleze mamince z bříška, je už takhle vyvinutý, takhle promakaný. A já si říkám, pane bože, ty máš záměr pro každý jednotlivce. Už u toho miminka vidíte, že ta složitost, ta komplexnost, ta složitost i tohohle slova komplexnost, a i složitost toho miminka, jak je sestrojený, jak je vytvořený, jak je stvořený, tak na mě to budí dojem, to je významný. To, že se narodilo právě v tenhle okamžik, že se tolik věcí sešlo a že je, jaký je, to je významný. A připomnělo mi to verš od proroka Jeremiáše, je to prorok Starého zákona, a ten hnedka v prvním kapitole píše to, že mu Bůh říká tato slova. Znal jsem tě dříve, než jsem ti v těle tvé matky daroval život. A to mi připomnělo, když jsem se díval na ten dokument Miminka, a kdy Bůh říká, znal jsem tě dříve, než jsem ti v těle tvé matky daroval život. A říkám si, jak obrovskou hodnotu má každý jeden lidský život. A říkám si, když čtu tady tu pasáž, tady ta slova, jestli to platí i pro mě, pro tebe, pro nás. Nebo jenom tehdy pro toho proroka Jeremiáše. Znal jsem tě dřív, než jsem ti v těle tvé matky daroval život. Ty jsi mě, Bože, znal ještě předtím, než jsem se narodil, a i ten porod ty jsi chtěl, aby se stal? To není náhoda, to má nějaký význam. A on pokračoval, Bůh, v těch slovech a říkal tomu Jeremiáši, ještě předtím, než ses narodil, jsem si tě vyvolil a ustanovil tě svým prorokem. Tvými ústy chci nyní promluvit k okolním národům. Platí to i pro mě? Bože, ty jsi mi dal život. A to má smysl, to má nějaký význam. A ty jsi mi dal i nějaký úkol, něco, co můžu dělat. Jsou okolo mě věci na téhle planetě, které je potřeba udělat. A ty jsi proto načasoval právě můj porod, právě pro tuhle část dějin, pro nějaký specifický úkol, ty jsi mě stvořil. Teďka, když úplně odbočím k názvu dnešního kázání, možná si říkáte, když jste tam viděli ten první slide, co to znamená. Věci se nevrací do normálu. Tak já teďka odbočím. A slychám už několik týdnů v téhleté době takový povzdech. Kdy se to konečně vrátí zpátky do normálu? Kdy už skončí tahle karanténa, tahle izolace a tak dále, všechna ta omezení? Kdy budou věci zase, jako byly předtím, už aby se všechno zase vrátilo tak, jak to bývalo? A v kontextu církve bychom mohli říct, už aby zase byly nedělní bohoslužby, už ať se můžeme zase všichni sejít a přijít normálně v neděli do církve a vše bude zase v normálu. Chtěl bych nás dneska povzbudit takovou myšlenkou, abychom chtěli víc, než se jenom vrátit do normálu. Abychom chtěli víc, než se vracet zpátky. A chtěl bych, abychom se zamýšleli nad tím, co vlastně ne, co už bylo, ale co může být a co je před námi. Abychom vykročili ve víře, abychom byli plní víry. A ať už krize je nebo není, tak já věřím, že Bůh je na blízku. Ať už se nacházíme v jakýmkoliv období dějin, ať už ty prožíváš cokoliv, já věřím, že Bůh je na blízku, že jeho Duch Svatý k tobě chce mluvit a bude mluvit, a že on má vždycky nějaký plán, on má vždycky nějakou cestu. A tak mojí modlitbou dneska je, abychom byli plní víry. A až ta pandemie, třeba teďka to je nějaká pandemie, až opadne, abychom chtěli víc, než se jenom vracet do normálu, ale abychom do těch nových období, do léta, jara, do dalších roků, do každého dne, šli plní víry.
A teď jak na to? Teď se vracíme zase zpátky k tomu prvnímu verši, kdy jsme mluvili o slovech, co dostal prorok Jeremiáš. Podobná slova říká i král David v žalmech. A tak jsem se začal dívat na ty žalmy a všímám si takových tří klíčů, takových tří bodů, které nám pomohou v tom, abychom byli plní víry. První bod je, buď v Boží blízkosti. Věř, že Duch Svatý k tobě chce mluvit, to je ten druhý bod, a buď tvarovatelný v Božích rukách. To jsou takový tři body, kterým můžeme věnovat pozornost, abychom až třeba ta pandemie skončí, anebo už teďka v jakýmkoliv období, abychom kráčeli a vstupovali plní víry. Takže když se podíváme na první bod, buď v Boží blízkosti, tak se pojďme podívat na ta slova, co říkal i král David. Ty jsi vytvořil mou každou částku. V těle matky tělo mé si utkal. No není to podobné tomu, co říkal prorok Jeremiáš? Jsou to dost podobná slova a mě to zároveň utvrzuje v tom, že to může platit i pro nás stejná slova, která můžeme říkat teďka s takovou chválou, po tom, co jsme je před chvíli zpívali. Bože, ty jsi utvořil mou každou částku. V těle matky tělo mé si utkal. A když se teda budeme zabývat prvním bodem, Boží blízkost, pojďme na něj. U nás v církvi jsme se už na začátku roku rozhodli věnovat pozornost právě tomuhle tématu Boží blízkosti. Leden, únor, březen jsme běhali okolo tématu hledat Boží blízkost, jak zůstávat Boží blízkosti, jak přinášet Boží blízkost, jak kráčet v Boží blízkosti. A celkově se okolo toho nesl důraz na to, že chceme žít v Boží blízkosti a z Boží blízkosti nejenom v neděli, když se sejdeme, ale o to víc mimo stěny církve, mimo to naprogramované nedělní shromáždění. A člověk si snadno zvykne na nějaký pravidelný režim a začne spoléhat právě na ty nedělní bohoslužby. A proto jsme kladli ten důraz na to, jak vlastně žiju přes týden, jak můžu hledat Boží blízkost ve všednosti, u sebe doma, u sebe v pokojíku, ve své rodině, ve své práci. Ale zároveň, jak se říká, zvyk je těžká košile. A všiml jsem si, nevím jak vy, ale já musím upřímně přiznat, že ve chvíli, kdy přišla najednou ta omezení a nemohli jsme se společně scházet, najednou opadly pravidelní nedělní setkání, tak jsem si uvědomil, že s tím mám problém. Že jsem se možná až příliš spoléhal na nějaký režim, na nějakou pravidelnost, na nějakou tradici, na nějaký zvyk, že ten se o mě postará. Je to vlastně strašně pohodlný a my jako lidé nejspíš k tomu tíhneme. Tíhneme k tomu, že je pohodlné přijít v neděli na bohoslužbu a tam je přece ten kazatel, který mi naservíruje to Boží slovo. Tam jsou ty hudebníci, ti chváliči, kteří mi naservírují tu Boží blízkost a já tam poděkuju Bohu na týden dopředu a vyběhnu si zase do těch svých věcí. A tak vlastně jsem si říkal najednou, že jak to vlastně mám? Nespoléhám se až příliš právě tady na to a najednou jako když utne a měl jsem se začít starat sám. Takže první, co jsem si říkal, že se potřebuju naučit zodpovědnosti za svůj vlastní duchovní život. Že sám se potřebuju naučit starat o to, o svůj vztah s Bohem, o tu intimitu, o Boží blízkost a že je hrozně málo očekávat, že to za mě udělá bohoslužba, shromáždění, kazatel, chválič a kdokoliv jiný. A líbí se mi, co dál v těch žalmech, většinou teďka dneska se budeme dívat na žalm 139 a 138, takže jestli máte s sebou Bible ve svých obývácích, v pokojičkách nebo kde jste, nebo ve svých telefonech, ale nedívejte se na žádnou jinou aplikaci, jenom na tu aplikaci Bible, tak si můžete se mnou otevřít právě žalm 139, 5 až 7. Minulost mou i dny, které přijdou, přikrýváš svou lásky plnou dlaní. Nad mé chápání jsou tyto věci. Tvoje divy nikdy nepochopím. Jak bych unikl tvé pozornosti? Jak bych mohl utéct tvému zraku? To mi ukazuje na to, že Bůh sám má zájem o to být s námi. Že Bůh sám touží potom být v naší blízkosti.
A někdy spoleháme, ať už jsem před chvílí říkal, na nějaké tradice, zvyky, pravidelnosti nedělních bohoslužeb a tak dále. A pak najednou, jak jsem říkal, jako když utne a teď co? Tak se potřebuje člověk nějak zaměstnat, najednou je spousta možností, seriálu, filmu, již zmiňovaný Netflix a tak dále. A člověk si potřebuje vědomně oddělit svůj čas, anebo najednou uniká třeba před Bohem něco zbabral a říká si, no, až se věci napraví, pak se k Bohu vrátím. Ale Bůh běhá. Tady on říká, že jak bych unikl tvé pozornosti, jeho pozornost je vždycky upřená na nás. Kam já můžu jít, vždyť před tebou se neschovám. Kamkoliv se vydám, ty víš, že tam jdu. Kdekoliv jsem byl, odkud přicházím, ty víš, odkud a kam směřuju. A ty už tam jsi dokonce byl a ty tam seš se mnou, Bože. A mojí modlitbou teda dneska je, abychom se nechtěli vrátit do normálu, ale abychom do toho nového období vykročili plní víry. Co tím nemyslím? Určitě tím nemyslím, že pravidelná shromáždění nedělní bohoslužby, že je zrušíme, že jsou nějak špatný, to vůbec ne. Já sám se těším, až se znova sejdeme a budeme moct společně se vidět a společně chválit Boha na jednom místě, a jako jedno tělo, jako jedna parta. A věřím, že to má velký smysl. Ale co ovšem právě hrozí, je, že člověk začne žít ze zvyků. To tam vždycky hrozí, jenom že nežije ze své osobní víry založené na vztahu s Bohem a stává se tak takovým jakýmsi nedělním křesťanem z nějaké tradice. Takže pokud se má naplnit ten povzdech toho, že už aby se věci vrátily do normálu, tak pak já to nechci. Já nechci, aby se věci vracely tak, jak bývaly, do toho nějakého zvyku, do nějakých zajetých kolejí. Chtěl bych naopak být plný víry a vyhlížet to, co Bůh chce nového a čerstvého dělat. Takže nechtěl bych se spoléhat na ty neděle, ale žít Boží blízkostí stále. Podívejme se tady na tento obrázek. Co tam vidíme? Vidíme třídu, je to nejspíš první stupeň základní školy, když se tak dívám na ty děti, děcka jsou tam aktivní, hlásí se, mají to tam rádi a já nedávno jsem se bavil se svým budoucím švagrem a jak jsme jako vzpomínali na to, odkud kdo pochází, on říkal, já bych se tak vrátil do školky, tam to bylo úplně super. Nebo říkal, nebo první stupeň základky, to bylo taky pohoda. A já jsem si říkal, a teď proč jako, proč se tam vracet? Tak asi mě to trošku právě připomíná to, že se chceme vracet tam, kde jsme byli. I to, když teďka povzdychujeme, už abychom se vrátili tak, jak to bývalo, a už aby se věci vrátily do normálu. A trošku mi to nedělní křesťanství připomíná to, že se chceme vrátit zpátky na základku, že se chceme vrátit zpátky na do školky. Že vrátit se zpátky, protože najednou nás to rozhodilo. Mě to třeba rozhodilo, jak jsem se už před chvíli vyznal, že mě to rozhodilo, kdy najednou nebyly nedělní bohoslužby, nebyl žádný program, nebylo nic naprogramovaného, teď starej se sám. A je to jako, když vyjdeme ze školy a najednou tam není ta učitelka, která nám dá přesný rozvrh, co se kdy máme naučit, jaký úkoly máme doníst. Že tam není ta učitelka, která nám řekne, teď si dej přestávku, teďka čti, teďka udělej to. Že tam není ten program té školy, že tam není ta školní jídelna, kdy přesně v těch 12 hodin se otevře ta školní jídelna, já tam dostanu nejdřív ten první chod, ten druhý chod. To mi trošku připomíná právě to naše nedělní křesťanství, nebo ať už je to jakýkoliv jiný den, jakoukoliv tradici, jakýkoliv zvyk, kdy se spoléháme na to, že se někdo druhý postará. A proto bych se nechtěl vracet zpátky do školy. Když se podíváme tady na ten druhý obrázek, tam vidíme lidi ve středním věku, čtyřicátníky, padesátníky, šedesátníky a oni jsou taky takhle ve škole. A vypadá to docela divně oproti tomu předchozímu obrázku, kde jsme viděli ta děcka. Tam si říkám, tam je to na místě, oni ještě se potřebují hodně věcí naučit, ale zeptám se tě, máš pocit, že ses narodil proto, aby si chodil na základní školu? Nebo do školky, do mateřské školy? Já myslím si, že nikdo tohle neřekne, že nikdo nevidí svůj smysl toho. Narodil jsem se, žiju proto, abych celý život byl na základní škole. A naopak, to je jenom nějaký mezistupeň, nějaký přechod, nějaká prostě čas, kdy se potřebuji učit na to, co přijde.
A já miluju vzdělávání, sám trávím hodiny a večery u AZ kvízu a učím se ty otázky a bavím se tím a baví mě naučit se nové věci, to je naprosto v pořádku. Ale pozor, aby se to nestalo něčím takovým, k čemu se chceme vracet, že postaráno, tak jako se někdo chce někde vrátit zpátky do školky a do školy, anebo se chceme vrátit zpátky do toho nějakého režimu těch pravidelných bohoslužeb. Takže to byla taková ilustrace, že nedělní křesťan je jako dítě na základce, že se spoléhá na tu učitelku, na toho pastora. Ale Bůh nás zve na cestu. Jeho blízkost je i mimo školu, jeho blízkost je všude. A jak já rád říkám, že církev není místo, kam docházím, církev jsme my, církev seš ty a já. A kdekoliv ty jdeš, tam přinášíš Boží blízkost. Takže nechtějme se vracet zpátky do školy, do minulosti. A ptejme se, nestal jsem se za tu dobu tím nedělním křesťanem? A bod číslo 2. Věř, že Duch Svatý k tobě chce mluvit. To je další taková věc, která člověka naplní vírou. Kdy vidím a vnímám, že Bůh mě někam vede, že Bůh ke mně mluví, to mi dává odvahu. A právě jak píše David ve Žalmu 138:3, kdykoliv jsem k tobě volal, slyšel jsi, odpověděl jsi a dodal jsi mi sílu. I v tomhle někdy rádi spoleháme na to, že někdo druhý mi něco řekne, někdo druhý, Bůh k někomu promluví a on mi to předá. A je super, Bůh si používá často druhé lidi, ale chce si používat i tebe. A chce k tobě osobně mluvit. Možná patříš do té skupiny, kdy vůbec nevěříš, že by nějaký boží duch promlouval k člověku. Nebo patříš mezi ty, kdy k tobě kdysi mluvil. Kdysi slyšel. Ale to už je hrozně dávno. To už je tak dávno a možná, že jsi udělal od té doby nějakých pár nesprávných věcí a máš pocit, že kvůli svému hříchu si nezasloužíš, aby k tobě znova Duch Svatý mluvil. A nebo začneš právě spoléhat třeba na ty nedělní bohoslužby a na nějakou jinou rutinu, že ho uslyšíš od pastora, od kazatele a že si s tím vystačíš. Ať se řadíš do jakékoliv skupiny, Duch Svatý k tobě chce mluvit. Už právě třeba dneska. A on k tobě bude mluvit. A to, že můžeme Boha slyšet, není díky tomu, jak jsme dobří, co jsme zvládli, co jsme udělali, co jsme připravili, ale je to díky tomu, co Ježíš pro nás udělal. Když Ježíš umřel na kříži, on zaplatil tu cenu za naše provinění a daroval svoji blízkost. Proto věřím, že on k nám bude mluvit. Pavel říká v Novém zákoně, že stejný duch, který vzkřísil Ježíše z mrtvých, žije i v nás. Takže Ježíš nezemřel na kříži, abychom já a ty žili v normálu, abychom se chtěli vracet do normálu, ale abychom přemýšleli nad tím, co chce dělat, jak můžeme být plní víry, co chce k nám dneska hovořit, jak nás chce povzbudit, jak nám chce dodat odvahu pro to, co pro nás má, pro ten jedinečný úkol, pro který se ty narodil. Trpěl za tebe i za mě, abychom mohli být očištěni a aby jeho duch mohl do nás vstoupit, mohl přijít a mluvit. Byl jsi stvořen pro tento čas a ne proto, aby jsi vracel zpátky do školky. Tak jako víš, že jsi narodil pro něco víc, jak jsme před chvíli říkali, nikdo z nás neřekne, že jsi narodil proto, aby chodil celý život na základku, tak věř k tomu, že Duch Svatý k tobě chce osobně mluvit a chce, aby si neslyšel jenom o něm, když přijdeš v neděli do církve, ale aby si slyšel přímo od něj. Mojžíš, když k němu Bůh mluvil, říkal, já si tě chci použít. Ty budeš mluvit a vést, budeš vůdcem národa. Tak on říkal, ty skrze moje koktavý ústa, ne, já mluvit nebudu, teď já nejsem toho schopen. A Bůh říká, já ti říkám, že budeš. Nebo chceš snad nějak spochybit to dílo, že by chceš říct, že jsem něco udělal špatně, já si ti chci použít. A jestli já říkám, budeš mluvit, ty budeš mluvit. Když jsem, řeknu vám takový svůj příběh o tom, kdy Duch Svatý ke mně promluvil, bylo to někdy na podzim roku 2015, kdy jsem ještě dokončoval třetí ročník biblické školy. Věděl jsem, že si svoji snoubenku Elišku nejspíš budu na konci školního roku brát a teď jsem si říkal, jejda, kde budem?
jestli půjdeme do jakého města, k ní nebo k nám do Varnsdorfu. A jsem si říkal, kde budeme tam bydlet, jako asi budeme rádi za nějakou garzonku aspoň. A člověku se honí nějaké starosti. Ale já jsem se tehdy modlil. A jednoduše jsem se modlil, Pane Bože, je něco, co mi chceš ukázat, je něco, za co se můžu modlit. A naslouchal jsem Duchu Svatýmu a modlil jsem se za různé věci. A najednou jsem viděl konkrétní byt. A věděl jsem, tady budete bydlet. Byl to byt 2+1, kousek od náměstí. V té době, nebo stále, ten byt patří mému taťkovi, ale bydleli tam nějaký lidi. Já jsem si řekl, to je bláznivý, když tam jsou nějaký nájemníci, je přece nemožný, abych 3/4 roku odsud já tam bydlel, to není tak jednoduchý. Ale tak silně jsem vnímal, tady budete žít, to je místo pro vás. A tak jsem hnedka psal svojí tehdy snoubence, dneska už manželce Elišce. Eli, co bys řekla na byt 2+1 ve Varnsdorfu? Hned jsem jí posílal Street View na Google mapách. Podívej, tady to je, je to takhle naproti. Je to u náměstí. Ono, jo, to by bylo super, ale úplně to není možný. Takhle jako příjemný byt asi mít nebudeme. Budeme rádi za nějakou garzonku, nebo že neskončíme u rodičů v pokojíku. A najednou běhl půl roku, já jsem na to zapomněl. A blížilo se nějaké rozhodování, potřeboval jsem už vědět, co a jak se bude dít, až skončíme školu. A najednou jsem si vzpomněl, že tehdy Bůh mi ukázal ten byt. A říkám, tak já se teda asi musím zeptat táty, co se děje, jak to je. Ale vlastně to je zase taková nevíra do mě, na mě přicházela, že to asi nepůjde, to je nemožný, tam nějaký lidi bydle. A říkám, tati, jak vlastně ten byt tam na Legii, u náměstí, co myslíš, mohli bychom tam jednou s Eliškou bydlet? A on, no vlastně jo, to je dobrý nápad, ty lidi, co tam byli doteďka, oni už jdou pryč, jeden z důvodů, že neplatěj, takže bylo i dobře, že odcházeli a ten byt bude volný už za měsíc. A tak já jsem si ho mohl krásně připravit hnedka na první dny manželství. A já jsem říkal, no jo, teď já vlastně vím, já jsem věděl, najednou se mi to všechno spojilo, že jsem věděl, že Duch Svatý, já jsem už jenom věděl, že taťkovi můžu říct o to, a i když jsem nevěděl, jaká vůbec situace bude, jak jsem věřil, že to je místo, kde budeme s manželkou bydlet. A je to takový praktický příběh o tom, kdy Duch Svatý mluví a vede nás. A ať už jsme v nějaké krizi větší či menší, tak já věřím tomu, že Duch Svatý chce i k tobě mluvit dneska. A poslední bod už jenom tak v rychlosti. Buď tvarovatelný v Božích rukách, kdy David v tomto žalmu říká, Bože, zkoumej mě i moje srdce. Poznej moje myšlenky i neklid. Pokud jednám jinak, než si přeješ, zastav mě a veď mě do věčnosti. Moc se mi líbí tady ten verš, tady to, kdy vlastně David říká, Bože, zkoumej moje srdce. Je něco, co může být jinak? Je něco, co můžu jinak dělat? Je nějaká myšlenka, je nějaká slabá možná důvěra, je moc si spoléhám na ty neděle, jsem moc si zvykl na tradice, jsem pohodlnej, chceš ke mně čerstvě mluvit, tady jsem, naprav mě, zkoumej moje srdce, pokud jednám jinak, než si přeješ, zastav mě a veď mě do věčnosti. Já věřím tomu, že tu věčnost můžeme zažívat už teďka díky Ježíši, že tím, že jsme mu dali svůj život, že známe Ježíše, náš duch je spojený s Duchem Svatým a my tak máme podíl už na věčnosti a tu věčnost, to nebe, můžeme přinášet už tady na zem. Víte, Ježíš říkal, modlete se takto, přijď tvoje království, jako je v nebi, buď tvůle tvá i na zemi. A tak máme příležitost vstoupit do nějakého nového období, kdy se ty různý omezení rozplynou. A můžeme si buď to říct a být v tom postoji, jo, konečně jsou věci v normálu, konečně zas můžu na to svoji židli v tom sálu, tý modlitebny, kostela nebo kdekoliv chodíte. A konečně zas bude ten program, konečně zas budou ty chvály. Můžeme mít tenhle ten postoj, vrátit se do normálu, vrátit se, jak bych já řekl, do školky nebo na základku. A nebo se můžeme ptát, jo, je super, že se můžeme se scházet, je super, že můžeme oslavovat Boha ve velkým společně. Ale je tu něco nového, čerstvého, co ty chceš, Bože, dělat? Já věřím, že jo. Věřím, že
to má pro nás, jako pro církev, i pro tebe, jako jednotlivce, a že nám to chce říkat skrze svého Ducha Svatého. Máme příležitost teďka ještě využít ty dny na to, kdy si můžeme dávat takovou výzvu sami sobě, jestli jsem schopnej vzít zodpovědnost za svůj duchovní život do svých vlastních rukou, jestli jsem schopnej a zodpovědnej za to sám přicházet do Boží blízkosti a nespoléhat na druhé, nespoléhat na to, že to za mě někdo udělá, že mi to někdo naservíruje. Teď máme příležitost se o to lépe připravit a vstoupit odvážnější, vstoupit dospělejší. A i když možná teďka ještě nevidíme, co bude, co přijde, jak to bude vypadat, tak právě o tom je víra. Že já taky nevěděl, jak to bude vypadat za 3/4 roku, například s tím bydlením, praktická věc, ale věřil jsem, že Bůh se stará, že Bůh je Bohem, který zabezpečuje, že Bůh je Bohem, který provází, ochraňuje, který dává to, co potřebujeme, který ukazuje směr, kam máme jít. A když říká, že má pro tebe cestu, tak je to pravda. A chtěl bych nás na závěr pozbudit žalmem 143:10, to je hnedka pár stránek řádku po tomhle, kdy znova David říká, tvoji vůli plnit chci, ty jsi přece Bůh můj, dobrým duchem svým mě veď jako po rovině. Tak ať jste požehnaný a ať můžeme vstoupit v plnosti víry do dalších období. Já bych se na závěr ještě za nás pomodlil. Pane Bože, děkuji ti za to, že se nemusíme vracet do normálu, že nemusíme spoléhat na druhé nebo na, i když věřím tomu, že od toho je církev, abychom se vzájemně pozbuzovali, podporovali, podepírali a proto si dal různé dary různým lidem, abychom si jimi vzájemně mohli sloužit, ale věřím tomu, že ty chceš mít osobní vztah s každým člověkem a že proto ty jsi umíral a že máš úkol pro každého z nás a že ty máš cestu pro každého z nás a že tvůj Duch Svatý chce mluvit konkrétně ke každému z nás. A já se modlím za to, abychom to neminuli, abychom byli odvážní, abychom byli plní víry, abychom stavili ten svůj život na tomhletom pevném základě, na základě víry a abychom se nespoléhali na nějaký zvyk, na nějakou tradici, abychom se nechtěli vracet jenom do toho, jak to bývalo, do normálu, abychom se dívali dopředu, kam ty nás vedeš. Amen. Haleluja. Kristus král, nádherný.
jemu se žádné nerovná. Nádherné jméno má to jméno Ježíš. Jak mocné jméno má,